Dlouho tady nemluvil Matěj Chaluš, tak máme téma pro něj. Zápas Boleslav Baník. Na arménské martýrium a porážku s FC Noah chtěli zapomenout mladoboleslavští fotbalisti, jenže po necelých dvou minutách jejich ambice málem spražil Prekop, zakončující dotyče. Blondiaté hlavy se chytily jednoduše, když Trmalův výkop Mareček jen prodloužil na Kušeje a ten si počínal téměř dokonale. První tutovka Mladé Boleslavy po brilantním individuálním průniku Vasila Kušeje. Ostravskou defenzivu, která v předchozích třech duelech pětkrát inkasovala, v první půli už překonal Mašek, jenže jeho branku zneplatnil offside. Jsem to vůbec nevěděl, jestli jsem byl nebo nebyl v offsideu. Takže jsem prostě jenom doufal, ať ukáže na puntík a ať ho uzná. Bohužel se tak nestalo. Středočeši měli ještě před pauzou další zásadní šanci. Latra ovšem netrefil bránu. Baník měl v tu chvíli štěstí. Jsem čekal, že Boleslav bude víc unavenější, ale to se nepotvrdilo. Takže v ta druhá půle si myslím hlavně ten závěr toho utkání už nebyl podle našich představ. Největší šanci druhé půle po boulově pasu spálil Everton, který neprostřelil Trmala. Everton v šanci, skvělý Trmal. Mladá Boleslav tak počítá už páté soutěžní utkání bez vítězství. Baník neprohrál v lize šestkrát. Jsme si vlastně vytvořili dost šancí. Já vlastně jsem dal gol, který se zrušil, takže určitě nás bod mrzí, chtěli jsme vyhrát. Byla asi zasloužená remíza, ten zápas se nám nepovedl tak, jak bychom si asi představovali. Nicméně jsem rád aspoň v tom utkání, že jsme neobdrželi gol, to znamená, že o dalším čistým kontem. Jak v hrobě, ale 0-0. Musím říct, že Everton, minule jsme to řešili, on z posledních šesti penalt tři neproměnil, což je 50%, to není úplně jako dobrý skóre. Můžu se jenom zeptat, je napsaný na penaltu? Pořád, jo. Dobrý, to jsem chtěl. Nicméně teď zase jako selhal ve 100% šanci. Jak se chová, když občas takhle selže? Po těch penaltách, i třeba skodaní, nebo... Jako na hřišti nebo v kabině? Ne? No, v kabině. Tak samozřejmě ho to mrzí, ale je to prostě náš lídr a my nějak k němu zhlížíme a víme, jaký obrovský přínos vlastně pro tu kabinu a celkově ten klub on má a vždycky věříme, že se to hned otočí a vždycky to tak bylo. Vždycky, když potřebujeme, tak je to většinou on, kdo nám pomůže. Umí česky? Byl jsem moc překvapený. Byli jsme v Arménii před vlastně tím druhým zápasem v tom prvním kole, co jsme měli a trenér na přípravě se ho zeptal, Eve, máš k tomu něco? A on řekl jo a 15 vteřin mluvil česky a my normálně, jo, takže... všichni byli v šoku. Rozumí všemu, mluví dobře. Klobouk dolů. Super, jo. Ještě dívím se, že ještě za ním nikdo nepřišel s občanstvím. No a hlavně my ho zveme sem, tak mu to vyřiď. Jestli by dorazil, že jo? Rádio, no tak to nevím, jestli bude chtít mluvit. Ne, no tady jo. Je pohoda. Tady byl i Mick van Buren. Ale on tady, každý Patrik tady Patrik není, on tady bude pohoda. Už jsi zvykl na život v Ostravě? Že jsi Pražák, rodilý? Ano, zvyknul jsem si a... Je to tam jiný? Někdo bude i překvapený, ale líbí se mi tam. Že jo? Je to tam fajn, no. Tady Morava není špatná. Není, je pravda, že v Ostravě no. Celkem chlákali, jo? Tam malý pivo je velký pivo, no. Baník se rozjel do slušné formy, že doma nestratil ještě ani bod, ale je pravda, že to těžké máte před sebou. Jste na to ready? Jo, ale Plzeň, Sparta, Slavia. S tím úplně nesouhlasím, protože fakt těžký je každý zápas. Poslední domácí zápas s Budějovicema nebyl teda vůbec lehkej. Ale určitě jsme... Říkáš jenom, že jsem tady, vy. Ne. Ne, to je prostě tak, kompliment, že i Budějky se herně zvedají. A jak jsem říkal, viděl jsem první poločas se Slováckem a vypadali jste dobře. A no tak určitě těšíme se na to a myslím si, že doma jsme silní a určitě se nikoho nebojíme, že jsme to ukázali s tou Kodaní a myslím si, že všichni se mají na co těšit, kdo přijedou. Je dobrý, ne? Taky je dobrý. Mluví dobře. Vypadá trošku knírek. Borat. No, takový knírek má. Ten kníreček, to teďka mladí asi nosí, jo, nevím proč. Jaký to je důvod? To nějaký... Mušketýr možná. No, tak nevím, bej trošičku jiný než ostatní. No a to znám, ty vole. To já znám. To jsi tady správně, ano. Ne, sluší mu to, sympaťák. Máš holku? Mám. No, tak vidíš, je to pořád. A teď se to vidí.